If we're gonna make our mark, we gotta be ready for anything. Dude, like teaming up with the Nova. SOE, British Special Forces. Something big's happening. Gotta be. Davis is here. We received intelligence from the resistance about a German train carrying V2 rockets for an attack on Paris. Zase. Zase jsem to blbě udělala. Nic nevidím. Jedno. Co je? Tady máš. Change of plans. We've been spotted. No nekecej. Ujede ten vlak. Ty vole, dobrý. Já mám tak na to čas tady. Tebe jsem tady čekala. Co děláš? Been spotted though, tak jo. Jdem na ně. Čuprý, bo, čuprý. Dělej, pojď, jdeme. Hang in there, buddy. Nevidím.
Tak co já tam za zbraň? To... Sadám. To je čuklové. Na. Jasný. Tak mě zabij, vole, mě to je jedno. Zase tady! Nevadí. Chcípni. Chcípni! Ty furt žije! Hurá. Kam jdeš? Headshot. Nevím, kolikátej už. No to zpomně stříl. Smula. To zabil do... Dobrý! We've been spotted! Uhuuu! To začíná být hodně ostrý. Psi, ty vole. Pohoda, zabijte mě. A víš co? Ty lež. Tudy to taky nejde, tak já nevím. No amo, aha. Další je třeba... Nejo! Tady schováváš. Pojďte. Ježiš, sorry, brácho. Teď to bouchne. Kvůli tobě mě zabil pes. Pes. Ty vole, pes. Kdy už můžu já poslepu, ty vole, podle mě. Hmm.
Hey! Kannst du auch installieren? Headshot. To ty jsou tady, socko. Tak se mi to líbí. Hej. Hej, kde? Mě pokoušou psy, vole. Ten vlak ujede, podle mě. Jen mi granáty. No já si jdu tam. To na poslední zkuse, a už to nepůjde. Dobrý. Change your plans. We've been spotted. We've been spotted. No, ty lidi. Here you go.
Sí, pero eso está mal. Take some ammo!